Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u dnešního Let's Play a návodu na je to Let's Play návod, protože jsem na Dčku, když půjdete takhle domů, tak je tu podzimní sklizeň. Užij si zbrusu nové hry a videa, tak se na to koukneme a začneme dávat nové hry. Takže dejte like, odběr pro více videí. Ať vám neuteče ani jedno další video. Ukažte, co je tady to. Po první list, poplach, začala podzimní sklizeň. Pojďte honem vyzkoušet nové hry a zkouknout všechna videa. Začala podzimní sklizeň. OK, takže tady máme zachraň koho můžeš, zlobivá modelina a počasí kolem nás. Takže lidi, mně se asi tady nejvíc líbí ta zlobivá modelina. Takže jdeme na to. To se mi mega líbí. Kosák žížalákům rozkloval jejich modelinu. Pomůžeš pozbírat všechny kousky a dát zase všechno do pořádku? Tak jasný. To dokážeme určitě. Kosák, určitě zas chystá nějakou neplechu. Přihlaš se, ať nestračíš svůj postup ve hře. OK, jsem přihlášený. To je ta základní hudba. A je. Pomůžeš nám dát všechno zase do pořádku? Jasný. Co je to v té bublině? Aha. Musíme pozbírat tolik modelíny, aby byly obě kuličky stejné. Jo, chápu. A teď ty. Yes, dobrý. OK. Jasný. Bezchybně. Koukejte, co máme za velkou. Koukejte, jak se roztáhne úplně, když jedu. Jak se to hýbe. Asi. Žiželáci tady jsou rádi, že máme kusy modelně. Jo, přesto nemůžu. Yes. Zase se radujeme. Zase jsou rádi. Bezvadná práce. Opět, tak tady ta hra mě baví. Jupí. Dobrá hra. Jo. Tak, dobrý. Yes. Bezvadná práce. A zase se budete radovat? Jo. To je nová hra na Dčku. Jo. Pomoc.
A já se tam už nedostanu. To by se bylo dobrý. Yes. Bezvadná práce. Takže lidi. To je pro tenhle díl všechno. Doufám, že se vám tady ten let's play líbil. A zatím čau. Za chvilku bude další díl. Zatím čau.